Dobrý den, vítejte u prvního vydání pořadu o počítačích, který pro vás připravuje UPC a web jak na počítač, tedy www.jnp.cz. Dnes se naučíte, jak na maximum využít online mapy a zvládnete i jejich méně známé možnosti. Provedeme vás však také aktualitami ze světa počítačů a představíme elektronické fotoalbum, díky němuž budete mít své digitální fotky kdykoliv při sobě. Snad každý se dostal do situace, kdy mu hledání v klasické papírové mapě nebo navigace od spolujezdkyně brnkaly na nervy. Pokud se chcete vyhnout nepříjemným překvapením na cestách, pomohou vám online mapy. Informace o dopravě, výpočet nejlepší trasy nebo zobrazení místopisných fotek a videí, to jsou jen některé možnosti, které vám nabídnou jako bonus. Nechcete se zdržet v zácpě, nechat čekat milenku nebo prostě jen nesnášíte dlouhé chvíle ve špatně klimatizovaném autě? Doporučujeme otevřít webové stránky doprava.mapy.cz. Díky nimž velice rychle zjistíte, kde jsou jaké uzavírky, nehody a kudy se raději vydat. V levé části okamžitě vidíte seznam posledních důležitých událostí. Podrobnosti zobrazíte klepnutím na odpovídající titulek. Jestliže chcete zjistit stav dopravy svého okolí, otevřete nabídku Lokalita a zvolte odpovídající kraj. Na mapě vpravo se pak zobrazí podrobnosti. 5 minut na internetu před cestou vám tak může ušetřit i hodinu na cestě. Z kopce to vždy jede samo, ale slova hrnoucí se z úst cyklisty při opětovném výšlapu s pořádným převýšením by se dala vysílat až po 10. hodině. Vyzkoušejte proto méně známou funkci map webu iDnes.cz a naplánujte si cyklotrasu online. Zjistíte nejen směr, ale také převýšení v průběhu celé cesty. Otevřete domovskou stránku služby na mapy iDnes.cz, v aktuálním zobrazení mapy klepněte na tlačítko Plánovač tras a aktivujte možnost cyklista. Zadejte začátek a cíl cesty. Během okamžiku se najde odpovídající trasa i s výpisem míst. Trasu také vidíte na mapě. Pro zobrazení výškového profilu následujte stejnojmenný odkaz. Návod samozřejmě neplatí, pokud máte na blízkém kopci svou oblíbenou hospůdku. Upřednostňujete čas před projetým benzínem nebo naopak motor řádně potáčíte, abyste ušetřili co nejvíc peněz? Díky online mapám na www.mapy.cz si naplánujete trasu přesně tak, jak vám to vyhovuje. Otevřete zmíněnou adresu www.mapy.cz a v aktuálním zobrazení klepněte v pravém horním rohu na tlačítko Plánovač trasy. Do pole Start zadejte počáteční místo cestování, podobně název konce trasy zadejte do pole Cíl. V pokročilejším nastavení zvolte trasu nejkratší nebo nejrychlejší a stisknutím tlačítka Hledej se během okamžiku najde odpovídající trasa i s výpisem míst. Pokud to s navigací na cestách myslíte vážně, hledejte pravidelné informace na www.navigovat.cz a navíc tip pro závodníky. Zpomalujete-li v obci ze 120 na 70, berte výpočty nejrychlejších tras s velkou rezervou. Jak se dříve jmenovala ulice, kde právě bydlíte? Co se změnila původní krásná příroda? To a mnohem víc vám prozradí speciální historické mapy na www.mapy.cz. V části s výběrem mapy následujte odkaz Historická a můžete se kochat mapami staršími více než půl století. Díky přepínači popisy v sekci s přehledem vrstev navíc můžete původní názvy doplnit o aktuální a porovnat tak případné rozdíly. Na již zmíněných mapách www.mapy.cz si můžete velice snadno a rychle změřit vzdálenosti, ať už v ulicích kolem svého bloku nebo napříč celou republikou. K měření vzdálenosti je určeno tlačítko Měření a můžete je využít jak u základní mapy, tak všech dalších. Postačí klepnout na tlačítko a následně na místa, jejich vzdálenost chcete vypočítat. Zvolená místa se propojí červenou linkou a u každého bodu se objeví vzdálenost od posledního bodu na takto měřené trase. Navíc v novém podokně můžete vidět celkovou délku, tedy celkovou vzdálenost vyznačené trasy. Díky velmi těsnému spojení map Google a videoserveru YouTube můžete těžit z videí integrovaných přímo do mapových podkladů. Jakmile tak listujete mapami na maps.google.cz, máte možnost aktivovat speciální vrstvu, která na vybraných místech zobrazuje náhledy uživatelských videí. Pokud na tyto miniatury klepnete tlačítkem myši, spustíte plnohodnotné přehrávání ve výchozím okně YouTube. Samozřejmě nesmíte čekat seriózní průvodce ve stylu Lonely Planet, ale pro pobavení daná videa postačí víc než výborně.
Chcete se o počítačích a internetu naučit vše? Každý den hledejte nejlepší rady a návody na www.jnp.cz a žádný problém vás již tolik nepřekvapí. Navíc zde najdete unikátní poradnu, níž vám garantujeme odpověď do 24 hodin zcela zdarma. Tipy a servis pro každý den, to je www.jnp.cz. Dnes jsme si pro vás připravili krátké představení produktu s jednoduchým názvem Album. Jedná se o pohotové digitální fotoalbum, které ženy schovají do kabelky nebo jej bez obav můžete vzít na rodinnou oslavu. Nabízí jednoduché ovládání a výborný displej. Album vypadá na pohled opravdu elegantně. 7-palcový displej o velikosti přibližně 15x9 cm s jemným rozlišením překrývá kožený kryt, který můžete použít i jako stojánek, nebo jej jednoduše odtrhnout. Drží totiž na místě díky magnetům. Na samotném albu jsou jen 3 tlačítka pro pohyb nahoru, dolů a potvrzování. Na displeji si vyberete některé z uložených alb a ihned můžete procházet snímky. Ovládání je možná až moc jednoduché, proto nemůžete zobrazit například náhledy snímků nebo obrázky na displeji zvětšovat. Albem procházíte také vždy od první fotografie, ne od místa, kde jste dříve skončili. Pomocnou nabídku vyvoláte stiskem potvrzovacího tlačítka a rychle se můžete dostat zpět na výběr galerií. Do alba lze zasunout SD kartu, připojit USB disk nebo album připojit přes USB k počítači. Můžete mezi sebou i propojit 2 alba a kopírovat data mezi nimi. Při vložení SD karty umí album automaticky stáhnout snímky a zmenšit je na velikost displeje. Díky tomu zaberou ve vnitřní paměti méně místa a do vestavěných 4 GB se vám vejde více fotografií. Nevýhodou alba je již zmíněné ovládání bez pokročilých funkcí. Album také nepřehraje žádné video nebo hudbu. Vestavěný akumulátor, který vydrží tak na 3 hodiny prohlížení, také musíte nabíjet přiloženým adaptérem. Album se nenabíjí z USB portu. Pokud tedy zapomenete adaptér, album již neoživíte. Na našem trhu stojí album 4000 korun. Na chytrý fotorámeček s akumulátorem to není špatná cena. Náročnější uživatelé ale asi raději sáhnou po chytřejších přehrávačích nebo mobilních telefonech. Hlavně díky jednoduchému a přímočarému ovládání si ale album dokáže představit jako běžnou náhradu papírových alb, kterou si bez obav můžete vzít na večírek nebo návštěvu příbuzných. Microsoft zatloukl jeden z hřebíků do rakve Windows XP, systém již není servisně podporován a vylepšován. Pravidelné aktualizace se omezí jen na nezbytné bezpečnostní záplaty, které bude Microsoft dodávat do 8. dubna 2014. Do té doby je také možné si plnou servisní podporu zaplatit, dále však nebude k dispozici ani za poplatek. Stejný osud potkal také kancelářský balík Microsoft Office 2003, který je rovněž nyní bez aktivní podpory. Také zde platí dodávka nezbytných bezpečnostních záplat až do roku 2014. Podpora skončila také pro Windows Server 2003 Service Pack 1, pro Service Pack 2 však nadále zůstává. Zakladatelé komunikační internetové služby Skype chtějí zpět od společnosti eBay odkoupit svůj produkt, který v roce 2005 za výhodných podmínek prodali. Největší internetová aukční síň na světě už delší dobu koketuje s myšlenkou, jak se málo úspěšné služby zbavit. Pokud 2 mladí miliardáři nebudou schopni Skype odkoupit hned, hodlá eBay rozprodat VoIP službu skrze veřejné akciové trhy. Zakladatelé a úspěšní prodejci nyní dávají dohromady finanční prostředky v hotovosti a zhánějí soukromé investory pro zpětný odkup. První odhady objevující se v médiích hovoří o tom, že by si případní investoři měli rozdělit náklady v hodnotě 1 miliardy dolarů, což je mnohem menší suma než 2,5 miliardy, které jim zaplatil dříve eBay. Technologický gigant Microsoft prohrál prozatím soudní spor a bude muset zaplatit vysokou pokutu. Po 6 letech tahanic dokázala u soudu vyhrát společnost Unilock, která největšího výrobce softwaru na světě žalovala kvůli porušení patentu. Unilock tvrdí, že Microsoft neoprávněně využil unikátní údaje, sloužící například k ochraně před nelegální instalací jedné licence softwaru na více počítačů. Tedy funkce, kterou Microsoft používá při aktivaci operačního systému nebo kancelářského balíku Office. Microsoft má nyní nařízeno zaplatit 388 milionů amerických dolarů. Microsoft se ovšem vůči tomuto rozhodnutí odvolal, takže se jistě bude soud ještě dále vyvíjet.
Zástupci Microsoftu a internetové společnosti Yahoo znovu pomalu zasedají k jednacímu stolu. Potvrzují se tak nedávná slova Steve'a Ballmera o tom, že jeho firma má zájem jednat s novou výkonnou šéfkou Yahoo Carol Bartzovou o další možné spolupráci. Už se prý ale nejedná o pohlcení Yahoo, jako spíše hledání možností spolupráce na internetu. Největší konkurent Microsoftu a Yahoo na americkém i světovém internetu Google začíná stále více sílit. Ballmer i Carol Bartzová se proto odhodlali jednat a podle dostupných informací mají obě strany zájem na spolupráci v oblasti internetového vyhledávání a vzájemném poskytování reklamního prostoru na webových službách. Úvodní díl pořadu Jak na počítači je za námi. Věříme, že jste se naučili a dozvěděli řadu nových věcí. V příštím pokračování se podrobně podíváme na možnosti domácího připojení, tedy jak s jedinou internetovou přípojkou takzvaně zasíťovat celou domácnost, ať už jde o notebooky, mobilní telefony nebo více stolních počítačů. Prozatím tedy naschledanou.